Aby ne vždycky úplně všichni pamatujeme, aby jsme vám ukázali co nejvíc, co umíme. Jo? Pojďte na nás. To je šikulka holka. Tak, perujeme ručkama. A rozlížu. Ještě jednou. Palujeme sláčky. Tak dlouho. A co si zašeptám? Otočím se. Na koho? Bubínky. Druhá. Ještě jedno. Na polepšení. Ještě jedno. Na poslední. A jdeme trošičku za rožičku. Hop. Yeah.